Nové hřiště vzniklo na ulici Josefy Fajmanové nedaleko mateřské školky Nekléš, kde bylo původně staré pouze dětské hřiště a nyní, jak vidíme za námi, tak vzniklo kompletně nové workoutové hřiště, kde byly zároveň vyměněny povrchy, městský mobiliář a opraveny chodníky kolem. Samozřejmě nové je i dětské hřiště. V městské části již najdeme workoutové hřiště, konkrétně se nachází v Rukli a to hřiště je velmi úspěšné a navštěvované. Tohle hřiště je výjimečné v tom, že jsme přistoupili k výběru prvků za pomoci lidí, kteří tady tohle hřiště užívají a sami si vybrali prvky, které za námi vidíme. Při samotném vývoji tohle hřiště jsme se radili přímo s tvůrci a ptali se nás na spoustu takových těch různých základních prvků, co nám tady chybí nebo nechybí. Jsme dávali ty naše impulzy k tomu, abychom jim řekli teda, že preferujeme třeba vyšší hrazdy, naopak preferujeme kruhy. To všechno se tady odrazilo, to je suprový. Dalo by se říct, že to začíná být velmi populární, tudíž rádi bychom ještě rozšířili workoutová hřiště. Cenově to, co vidíme za námi, je zhruba 1,7 milionů korun. Samozřejmě do toho zahrnuty jsou veškeré práce. Workoutová hřiště jako taková jsou stavěna velmi bytelně, takže v podstatě dalo by se říct v úpravě antivandál. To znamená, bude procházet standardními revizními zprávami, které si městská část nechává dvakrát ročně zpracovávat. Co je tady krásně proti posilovnám, tak musím fakt vyzdvihnout ten fakt, že v okamžiku, když někdo přijde, tak tady to funguje jako obrovská rodina. A nekoukáme na ty lidi a čatečníky o sopovržení, ale naopak jsme rádi, že lidi to zkouší. Takže oslovíme, pokud potřebují, tak pomůžeme a snažíme se je právě dostat do nějaký úrovně, aby byli spokojeni se svým životem.